Dneska si natočíme reakciu na bouchala. Jo. Co to máš problém s krkem? Jak ho máš dlouhej? Jak tvůj pindour. Je počasí tam dole, bouchale. Hele, nesměj se mi, já nemám tak dlouhý krk jako ty. Nebo si huba. Tady je horník, čau horníku. A všechno, jak má dvojkrát. Ty máš stejně dlouhý jako já, my jsme normální, dneska je až moc dlouhý. Dívej na mě. Co to děláš? To není fér. Má vyšší než my, děláš si srandu. No jo. Dívej. Co děláš? Ty ho můžeš natahovat a dávat dolů. Tak tohle je hustý. A ten krk nám každou sekundu roste. Já se bojím, že se převrátím. Pojďte za mnou. Můj bože, já si připadám jak žirafa nějaká. Raste jak tvůj A pomoc. Co to dělá? Ne, já se utopím. Nemůžete jít moc hluboko. Taky, musíme mít ještě větší krk, aby jsme tam mohli jít. Asi jo, vypadá to tak. Tady je nějaká To je větší krk než tvá máma. Lízečko, pojďte na ní. Už běžím, ty dlouhokrkový bouchale. Buď ticho, ty dlouhokrková ovce. Chtěl by to ten krk uříznout, co? Dobrý pro nuby tady to. Jo, uříznout jak tvoj. Tohle, jak se to dělá? Takhle, dívej. Takže to je pro tebe, ne? A jo, takhle se to dělá. Tak pozor. Co máš se s tvou matkou? Pozor, tady ať nespadneme. To je docela nebezpečný, ne? Co spadneš, seš slostou, ten debil. Trošku je. No, Jde vidět, že vy jste ti nubové, protože jste jako jediní spadli, já jsem nespadl. Tak Jediný noob je tvá máma. spadneš. Myslíš? Tak se dívej, že nespadnu. Spadneš. Nespadnu! tak, já už jdu za váma, vydržte. Tady je hlavně díra v té podlaze, tak se dávej pozor, horníku. No, já jsem to dal. To bylo těsně. Tohle je nebezpečný. Jo, já to dal! No, já taky, tohle není až tak těžké, nevím, co děláš. Jako trošku jo, ale málo. My to dáme. Jednoduchý. My to dáme. Ne! Je to asi tak těžké, jak posloucháte. Konce si spadl, kam máme jít teďka, horníku. Spadl jsi? No jo, ty tlusté prase. Počkáme na něho. No počkáme na ně, tady nějaká voda. Jo, počkejte na mě a nesmějte se mi, to se může stát, každý může spadne. Jo, jestli takhle Může se to stát jenom tvé mámě. říkám, že někdo spadne, to jsem ještě neviděl. Ty máš krátký krk, máš kratší než Já jsem neviděl tvou mámu s dlouhým krkem. já. Počkej, prosím tě, dívej se teďka na mě. Ukáž, vám to přidalo nějakou délku krku? My jsme to ještě nedokončili, čekáme na tebe, protože jsme dobří kamarádi. No, vy jste praví kamarádi, jste praví dlouhokrkoví kamarádi. Bouchal kamarády nemá. Protože jediný jeho kamarád je jeho máma. Au! Nějakou má Na teda. takovou nuba nevím, jestli se mě čekat horníku, on zase spadl. Prosím, dejte mi ještě jednu šanci. Oveska se vidíš, Ne, nedáme, protože máš velkýho tam je to žirafu. Kde, prosím tě, jakou žirafu? Já ji vidím, A jo, jen tu. já ji vidím, to má fakt dlouhý krk. Ta žirafa je velká jak tvůj. Nevidíš ju, lebo si farboslepej. A ne. Za chvilku budu mít stejně jak ona. No, to si Počkej, nemyslím. horníku, dej si velký krk a podívej se, co je za náma. Počkat, kde je, já ji chci taky. No pojď za náma. Už běžím, nebo spíš už se tam krkuju. Aha, Musím vyrůst krk a skočit dopředu. to byl hodně špatný vtip. Vírou z tvůj a vychcat se dopředu. Nebyl vtipnej. Tak pojď, už si kousek od nás. Vtip, co nebyl vtipnej, není vtip. Tyhle skoky už jsou lehké. Mám si dát dlouhý krky na tenhle první, nebo ne? Ne, nemoci. Tak jo. No, Vždyť máš dlouhý krk od narození, ne? Ty tenhle ale budu muset. Tak, už tam budu. Pojď, já už nevidím ani na tebe, jak jsem moc vysoko. Tak. Jo, jsem tady s váma. A teďka pojďme dolů, protože se musíme dostat někde tady asi. To musíme do té vody, ne? Jo, můžeme do té vody, tak počkat, když dáme takhle velký krk a potom tak Ty dlouhokrkaté prase, proč to nečítuješ, ty debile? to skočíme. Neskočíme, já jsem umřel. A kde seš? No mrtvý, tam ta voda vás zabije. Tam máš, kebabe. Já vím, co máme udělat. My musíme mít krk tak vysoký, aby jsme prošli, ale zároveň nesmí být zase moc vysoký, takže to udělám asi tak. Já to dám. Vy nůbové, přidejte. Co, jak to udělá? Ty se Víš komu hovor? Víš, to, co děláš, je
Jede tak pro tvou mámu. Můžeš utopit horníku podle mě, ty si ten krk musíš kvůli tomu nastavit. Ale zároveň se nesmíš bodnout do hlavy. No tak počkat, jdeme ti ukázat, jak se Ten krk ti v noci uříznu, nebo co? to dělá, už běžíme za tebou. Tady to už hrozně nebezpečný, čekám tady na vás, tak přidejte. Zase jsem umřel, ale už běžím. Já na vás trošku vidím, ale jste takový nubové, že jste hrozně vzadu. Ne, já taky umřel. Jediný si ty. Kašlem na to, tohle na nic, jdeme na nějakou jinou prolízačku. Konečně chytré slova. Tohle pro nuby, a to my nejsme přece. Podívejte se na ty lidi, někteří jak jsou velcí, třeba tady tenhle týpek na tom spawnu, jak má velký krk. O můj bože, on 2krát, možná i víckrát, tak 5krát vyšší než my. Co je tady tohle oveska, si pojď se podívat sem. Už běžím za tebe, vidím radši. Horníku, To je tvoje máma. kde seš? Já jsem to dokončil, tu Ty seš nižší než já, ty vole. žirafu. Děláš si srandu, vidíš ho? On dostal tu zlatou žirafu, co za to dostal? No dívejte na mě, počkej, tak. Dostal si zlatou prdel. Pořád jsem vyšší. Počkat, co? To jsem dostal. A ty máš nějaké zlaté body, to u bouchala není. Jo, to je pravda, to já nemám, já mám jenom výšku krku, ale ty máš zároveň zlatý body. Proč jsi tak milionkrát vyšší než my? On je fakt nějaký větší, dívej se, bouchala. Jak to udělal? Ty jsi dlouhý jak tvý péro. To žirafa. To není fér. Oveska si koukej, jdeme sem. Já budu nahoře. A to končíme. Čus.